A tak, jak tady kolegyně říkala, když se moje okolí dovědělo, že chemii, tak já jsem k tomu vždycky dodávala, nejenže nedestiluju, ale taky skvrny nečistím. V 7. třídě jsme měli nový předmět chemie, ten se mi velmi líbil, takže jsem pak studovala průmyslovku, vysokou školu, dělala jsem doktora a chemii jsem zůstala věrná celý život. Člověk kombinuje intelektuální práci, experimentální v laboratořích, nikdy nevíte, jak dopadne pokus, je to taková trošku detektivka. Ano, je to láska na celý život. Člověk se dostává do oblasti, kde před ním nikdo nebyl, získává nový výsledky, je to motivující, je to opravdu hrozně pěkná práce. Baví mě všechno to, co dělám, a konkrétně, co dělám, je porozumět tomu, jak komunikují buňky mezi sebou. Cítíte tohleto vzrušení i po těch více než 30 letech oboru? A pořád. Tento typ vzrušení mě teda ještě nepřešel. Je to prostě zvídavost. Člověk chce věcem přijít na kloub, chce tomu rozumět. Je to taková detektivka, že jo? Musíte brát do úvahy všechny možnosti, které jsou, vylučujete nějaký, u některých zůstáváte. Takže ano, zvídavost, určitě ano. A je to krásná práce, samostatná práce svým způsobem, tvůrčí. Je to práce, která vyžaduje nějakou intuici, inspiraci, je kreativní, vědecká práce obecně a v chemii obzvlášť. Čili myslím si, že kdo si chemii zamiluje, tak u ní zůstane už opravdu celý život, a doporučuji.